Zamrzá vám dům kvůli nepromyšlenému topnému systému? Nepouštíte konvektory kvůli hluku a bezpečnostním důvodům? Topné zařízení je špatně namontováno a vy nevíte, co s tím? Dost vyhazování peněz za neúčinné vytápění. Je tu geniální, jednoduché a účinné řešení. Tangenciální ventilátory od společnosti El-Simco s nízkou hlučností. Ventilátory El-Simco lze namontovat prakticky na všechny typy konvektorů. Jsou bezhlučné, rychle a stejnoměrně rozvádějí teplo. Naše servisní služba rychle a snadno vymění stávající ventilátor ve vašem konvektoru za ventilátor od společnosti El-Simco. El-Simco představuje principiálně nový produkt – aktivátor. Zima u podlahy a vedro pod stropem. Aktivátor nasává studený vzduch u podlahy a prohání ho topným zařízením, čímž aktivuje cirkulaci vzduchu. Nyní je vzduch u radiátoru chladnější a uprostřed pokoje teplejší. Nyní je možné teplotu v místnosti snadno a rychle vyrovnat. S aktivátorem El-Simco probíhá vyhřívání místnosti několikanásobně rychleji než v případě vytápění běžným radiátorem. Aktivátory nespotřebují více proudu než telefonní nabíječka. Snižují provozní výdaje radiátoru a náklady na topení. Aktivátor tedy zvyšuje i výkon radiátorů, čímž umožňuje úsporu. Vylepšená cirkulace vzduchu zabraňuje tvorbě houby a plísní na zdech. Namontovaný filtr pomáhá vyčistit vzduch v místnosti. Namontovat aktivátor je velmi snadné, nebudete potřebovat žádné nákladné stavební práce. Společnost El-Simco je předním výrobcem bezhlučných ventilátorů. Patentované technologie a kontrola kvality zajišťuje dlouhý a spolehlivý provoz produktů El-Simco. Nabízíme řešení pro zlepšení vytápění domů a kancelářských prostor. Namontujte úsporné a bezhlučné aktivátory a ventilátory El-Simco. Ve vašem domě nebo kanceláři to musí být teplé, pohodlné, tiché a bezpečné. Obraťte se na výhradního zástupce El-Simco ve vašem regionu.